cítíš tu vůni. Čerstvé kuře úplně mi kručí v břiše. Jo, ale pamatuj, že nemám ráda moc pálivé. Objednáme radši nepikantní? Ale já bych chtěl pálivé. Ta červená omáčka je skvělá. Dobře, tak půl na půl? Pálivé a normální? Dobrá myšlenka, zeptám se u pokladny. Dobrý den, můžeme prosím smíchaný kyblík. Půl pikantní, půl klasický? Jasně, to jde. Super, díky. A velké hranolky k tomu, na sdílení. Výborně. Jen ten vůně. Mám fakt hlad. Hele, už volají naše číslo. Otevřu to. Vypadá krásně do zlatova. Počkej, která strana je pálivá? Nechci hned brečet po prvním soustu. Tady je nálepka. Tato strana je mírná. Beru malý kousek. Křupe to. Já jdu rovnou na pálivé. Pálí to, ale chutná skvěle. Zkus to s tou bílou omáčkou, trochu to zjemní. Výborné. Pálivé, ale krémové zároveň. Trochu se potíš. Dej si lok pití. Díky. Nakonec ten nápad půl na půl byl fakt dobrý. Tak se nikdo nehádá. Sdílíme všechno. Ups. Asi jsem si vzala pálivý kus omylem. Dýchej, dýchej. Tady máš ubrousek. V pohodě. Jen překvapení. Chutná skvěle. Dáme sůl na hranolky? A kečup? Jasně, a trochu majonézy. Mám rád ty sdílené kyblíky. Je to jako malá oslava. Přesně. A dneska vlastně slavíme tvoji novinku, ne? Jo, volali mi z práce. Začínám v pondělí. Tak to si zaslouží pálivý kousek. Na zdraví. Z hranolky. Na zdraví. Díky, že jsi tady. Vždycky. A ten poslední kus je pro tebe. Ne, rozdělíme se. Jako na začátku. Platí. Půl pro tebe, půl pro mě. A všechno dnes chutná jako oslava. To je ale obrovský obchod. Viděla jsem tady modrý svetr ve slevě, ale teď ho nemůžu najít. Byl světle modrý nebo tmavě modrý? Tady je několik stolů se svetry. Takový střední modrý, měkký, s kulatým výstřihem. Měl červenou visačku -50%. Dobře, já projdu tenhle stůl. Ty zkus támhle věšák. Nic, jen malé velikosti. Tady mám podobný, ale zelený. Barva je důležitá, ten modrý mě uklidňoval. Zeptejme se. Promiňte, máte ještě ty modré svetry ve slevě? Možná nějaké vrácené uskoušení. Pojď, podíváme se. Hele, vozík s oblečením k vrácení. Tady. Modrý, kulatý výstřih, sleva, ale jiná velikost. Jakou potřebuješ?
M. Tenhle je S. Zkus ho i tak. Někdy se materiál natáhne. Co když mi nebude? Nevadí. Počkám venku. Dobře, jdu na to. Tak co? Překvapivě sedí perfektně. Ani těsný, ani volný. Říkala jsem ti to. Je pružný. Jak se v něm cítíš? Pohodlně, teple a mám radost z ceny. Podívej se do zrcadla. Ta barva ladí s tvýma očima. Díky. Někdy váhám moc, ale dneska mám štěstí. Tak rychle k pokladně, než ho někdo vezme. A pak na kávu. Oslavíme nález. Voní to tu krásně po kávě. Objednal jsem si čokoládový donut s polevou. A já jahodový s barevnými kousky. Těším se. Aha, tady jsou 2 krabičky. Otevírám svou. To je čokoláda. A já mám jahodu. Asi to přehodili. Haha, v pohodě. Vyměníme si je. Dohodnuto. Tady máš jahodový. Díky. Mám ráda, jak ta poleva leskne. Zkus to s douškem kávy, ta kombinace je dokonalá. Uvnitř měkký. Zvenku křupavý. Můj je sladký, ale trochu kyselý. Zajímavé. Proč se směješ? Myslel jsem, že budu reklamovat, ale místo toho se směju. Malé chyby někdy spojují lidi. Na zdraví, hrnky nahoru. Na zdraví. Za všechny milé omyl. Chodíš sem často? Jo, když chci sladkou pauzu. A ty? Když potřebuju nápady. Cukr pomáhá přemýšlet. Tak dnes budeš plný inspirace. A dobré nálady. A tentokrát i s vlastním donutem. Přesně tak. Když se příště zase spletou, víme, co dělat. Smát se, vyměnit si a pokračovat v rozhovoru. Přesně. Odívej, kolik příchutí. Ještě nikdy jsem bubble tea neochutnala. Já jo. Je to sranda. Můžeš si vybrat cukr i led podle sebe. Dobře, tak si jeden objednám. Bude se ti líbit. Ty kuličky jsou jako malé žvíkací perly. Aha, tak to je ten vtip. Některé jsou z tapioky, že? Přesně. A některé ovocné. Co si dáš? Mléčný čaj s karamelem a klasickými perlami. Dobrá volba. Příště zkus zelený čaj s citronem. Líbí se mi, že si můžu nastavit cukr. Dala jsem polovinu. Já jsem dal méně ledu, chuť je pak silnější. Zajímavá struktura, ale moc dobrá.
A koukni na ty kulaté lampy. Je tu pěkně útulno. Jo, a hudba je tichá a příjemná. Vítej v klubu Bubble Tea fanoušků. Haha, díky. Teď už k nim patřím. Vstoupit sem je jako vejít do světa dokonalých pokojů. Podívej na tu polici světlé dřevo, líbí se mi. Bojím se, že neunese všechny moje knihy. Tahle vypadá pevně a je i hezká. Tamhle je jiná, praktická, ale méně pěkná. Nechci, aby obývák vypadal chladně. A já nechci, aby se mi zřítily romány. Najdeme něco mezi tím. Podívej na tu rohovou, šetří místo a má výstuhy. To dřevo je teplé, jako by na nás mluvilo. Fakt? A co říká? Vezmi mě domů a uspořádej své příběhy. Ty jsi dnes nějak básnický. Tak dobře, bereme ji. Tady je ta krabice, trochu těžká. Pomůžeš mi? Na 3. 1, 2, 3. Hotovo. Jdeme k pokladně. A pak si dáme něco dobrého v IKEA restauraci. Splatí. Myslíš, že to složíme bez hádky? Jo. S trpělivostí a šroubovákem. A s příjemnou hudbou. Když uděláme chybu, rozložíme a znovu. Jako v životě. Moudré slovo. Jsem tu poprvé. Jak to tady funguje? Vybereš si chleba, pak náplň, zeleninu a omáčku. Zní to jednoduše, ale je toho tolik. Začneme chlebem. Celozrnný nebo bílý. Celozrnný, prosím. Náplň. Kuře, krůta, tuňák nebo vege. Grilované kuře. Zeleninu. Salát, rajče, cibuli, okurky. Klasika. Chceš něco pálivého? Jen pár papriček, nemoc. Omáčku, hořčice, majonéza, barbecue, chipotle. Hořčici a trochu chipotle. Sýr. Ano, jemný sýr. Zapečené nebo studené. Zapečené, mám rád, když to křupe. Hotovo. Vypadá perfektně. Ochutnej. Čerstvé, teplé, trochu pikantní. Vidíš? Dobrá kombinace. Celozrnný chleba, kuře, klasická zelenina, hořčice, chipotle, sýr, zapečené. Zapamatuju si to. Perfektní. Příště objednáš jako profík. A možná zkusím jinou omáčku.
Zvědavost a hlad, nejlepší kombinace. Přišli jsme jen pro batoh, že? Jo, ale podívej na ty koloběžky. Umíš si nás na nich představit? Na krátký výlet k rohu ulice možná. Jdeme k batohům. Tady jich je snad 20. Chci lehký, ale aby se do něj všechno vešlo. Podívej, tenhle má spoustu kapes. Až moc. Pak nic nenajdu. A tenhle je nepromokavý, ideální, když prší. Ten se mi líbí. Jakou chceš barvu? Tmavě modrou, je praktická. Já bych radši zelenou. Více dobrodružná. Můžeme si vzít každý svůj. Haha, jasně. Každý po svém. Hele, koukni, ty stany se rozkládají samy. Říkali jsme batoh, ne kempování. Já vím, ale podívej, jak je to cool. Za 5 minut budeš zkoušet kajak. To nevylučují. Tenhle batoh má místo na láhev. Dokonalý. A polstrované popruhy. Vypadá pohodlně. Rozhodnuto. Zelený batoh beru. Tak mise splněna. Dokud neuvidíš brusle. Pozdě. Už jsem je viděl. S tebou je každý nákup dobrodružství. To je cestovatelský duch. Jo, ale s rozpočtem. Haha, platí.